Tak poďme Elkar. Tak ne. Jinx. Ne, Corrupted Crystal jsem dostal. To je nic, to je jenom na drop. 72 Ancient Dustů. Deset kronů. Padesát memoríček. 60 kronů dle očekávání zatím. Ale byl tam vel. Kadri Guardian Ring a Nark E-Ring. 10 kronů. Kde jsou další bedinky tady? Ještě o jedno. 9 kronů. Tady jsou bedínky. Pojď artisanky, 200 artisanek, vytoč. 25 memoríček. 50 memoríček a 6 šarpů. Tři lighteny, paráda. Black Magic Crystal Swiftness. Budu moc spálit aspoň další. Co je tady? Pojď, 200 artisanek. 30 memoríček. No a teďka zbývá tady ten stack a pak tady ten velký stack. Tak ten menší, 62, pojď. 3 Forest Brety, 10 Rumbling Shardů, 25 Dustů, 25 Dustů, 3 Conch Seaweedy, 25 Dustů, 25 Dustů, 25 Dustů, 3 Ferocious Beasty, 8 Shardů, Hardů, Krokdalo, 10 Earth Shardů, 25 Dustů, 25 Dustů, 10 Wind Shardů, 3 Fjord Forest Brety. Nejsem. 8 Hardů. 3 Stone Tail Fodry. 3 Stone Tail Fodry. 25 Spirit Dustů Turo Belt. 8 Hardů. 4 Sharpy. 10 Wind Shardů Krokdalo. 25 Dustů. 25 Dustů. 25 Dustů. Advice 50 kové. 25 Dustů. On se z toho vytočí tu rozbel, ty vole, já bych se posrala. 4 šárpy, 30 válků, 25 dustů, 25 dustů, 3 forest brety, 8 hardů, 25 dustů, 3 ferocious beasty spirit pouče, 1 krok dalo, 25 dustů, 10 earth shardů, 3 blue hoof ruty, 25 dustů, 3 ruty, 25 dustů, 3 gemfruity, 3 ruty, 3 gemfruity, 3 gemfruity, 8 hardů, 3 forest brety, 3 forest brety, 3 hufruity, 25 dustů, 3 brety, 8 hardů, 40 kovej válk, 10 rumbling air shardů, 10 shardů, 25 dustů, 25 dustů, 30-kovej válk. Trash. Mm-hmm. Hlavně kolik má těch memoriček, on tam má skoro 5 litrů memoriček. No jo, a co s tím? Prodat. Když neenchantuju stejně. No prodat. Počkej, až budu opravovat ten dead god. Brody 2 litry, jo. No tak to už jsem spálil asi 10 miliard, to jsem mohl prodat a koupit duo.
597. To je nějakých 150. Tam doplň ještě 3 a máš to. Ať máš 600. Já jsem to dával někam tady? Jo, a máš jo? Ještě ve steši. Tak. Vezmu trošku víc z těch Blackstoneů. Tak. Krásu, on tam má 6700 kronů. What? Schovaný na koně. Já myslel, že na Dead Goda. Já taky, no. Na tričkovýho. To se prostě střádá samo, no, nějak. Chytrá, to hned bych klikal. Loyalty, loyalty. Tam vykup všechno, si loyalty. No, Unsigned Spirit Dusty kup, vím. Koukám, co tam je. Tohle nepotřebuji. Ty odevzdáváš bedničky, ne? Jo, jsem tam. Tak tam máš ty scrollky na life skill mastery. Vydá 100. Artisan memory na opravování Deadgotu. To tam je každý den, nebo co? Jeden pro family. Mně přijde, že jsem to včera kupoval. Jo. A to možná je jeden pro family. A to zda nemám. Tadle se nevyplatí. Vyplatí se ještě Supreme Old Moon Scroll. To je kde? To už jsem asi koupil. To už mám asi koupený. No. Ale tohle by se mohlo vyplatit. No. Když to správně použiješ. No, na Oleny jo. If you borrow a container from me, you can use the storage even at home. Tak, co teď? Ještě tam mám ty šílený bedinky, to ale číst nebudu. Tam ještě vyklikáš memoríčka, uvidíš. Tam budeš mít 3000 memoríček. I víc. Tak jdem klikat. No, pojď. Ještě tady hodím. Aha, to ještě dostává. Co to? Ještě to mám rozstavit, říkáš? A dva, dívej. To bych nebyl já, kdyby to byly dva. Welcome to Velia. Need to use the storage? A kde se klikat? Přesně. Bude miliard.
Když někdo jsou kolem tebe, tak musí být rádi teď. Protože to nestačí jenom držet. Mohl bych tady zapnout a to klikr makro, ale... No jdeme Mariček. No pojďme nějakou akcesorku. Co tam je za akcesorky? Ungrát nejlépe, ring. Belt je tam. A ty... O, kde jsou? Tady ty. Ne, jsou do 29, no, to je na hovno. To bude miliard vydělaných. Ano, zatím moc ne. Zatím moc ne, no. Ty knížky pak jenom vyhodím do koše všechny. Ty memoryčka jsou v pohodě, ne? Hele, ale jako kdyby ti padlo 2000 memoryček, tak... 5 miliard dobrých. To abych si to skoval. Ty vole, on tam má 4600 memoryček a on by si... S tebe mluví závis, hory. Ne, já je tam měl taky, ale zjistil jsem, že mám litr artisanek. Stovkový Valks mi tam teď vypadl. Tam to chce nějaký. Kolikátkový felstech na to duo? Tak stovku? Stovku, no dávám. 150? Ne. Už je na 3. Stovku. Stovka se dává. 150 se dává. A to se kliká skoro na Mato Duo? Ne. Já bych to klikal Duo skromně. Duo ne. Tričko se kliká. Na příčko to dáš s 60 až 80 felstakem, tak tak. Ne, nejsem si jistý. Všech hardů, ty vole. No stejně si to musí slídit zas všechno, takže. Já nesílám, kolik tam mám vůbec, jo, ono je to moc nízko. Ještě těch beden. 2500 ještě. What? Jsou tam teď vidět někde ty bedny? To je tak rychlý, že to bys musel nechat vylíjet. Nejsou tam. Já on bude mít felsteku jako svině. Tungrat earring. Já mám felsteku jako svině už teď právě. Ti to ukážu, jak to dootvírám. Tyhle tohle se uklikám, ještě 2500 beden. Klikám. Eye of the Ruins. Ty jo, za chvíli klávesnice promačkané až... Ty vole, kdyby tam... Dostanu novou naštěstí k Vánocu. Už mám koupenou. I myš budu mít novou k Vánocu. Valtara. 10 miliard bych vydělal, to je hezký, jo. Padlo 4000 memoriček. Lacireto, Dorime. To stejně neprodá, chápeš to?
Tak už tak mám. Já to využiju. Já říkám, Artemis. Jo, ty. Já mám... kolik to mám? Co říkal? 5200 Dream Chest a teď je to po dvou. Nevím, jestli mám dělat penkovou Blackstaru nebo ne. No. Kronu nám máš dost. Já bych to dělal asi bez kronu, nebo co? Co? Asi bez kronu, ne? Ani hovno, ty vole, 200 Felestega zakronovat, ty vole. Já už jsem mi kliknul 3x u Blackstaru s tím 200 Felestakem. Nebo 4x, kolik jsme měli těch kladiv? Jo, takhle. 4. Ale zatím se dívám, že ani jedna bednička goldová ti nepadla. A tak byl tam Tungrat, Eye of the Runes a Valtara. Amenodore. Amenodorime. Amenodorime. Nemůžu psát. To nejde psát, jo, když otvírám. To je dobrý. A běžte greedy mu, že progresuju gear. Nepůjdu pak, co se zbláznil. Pak půjdu spát. Tam napiš spát ještě do dalšího rádku. Udělal těch 3000 mobek dneska. Když to je stejně zbytečný, když stejně neudělám ten pen ring. Když něco prodáš, tak uděláš nádherný tetko, no. To tetko by se mi hodilo, no. To by bylo dalších 5 miliard k tomu, co tam mám. Ta druhá distorčna se fakt blíží. To by klesnul tak APčka, to je strašný. DPčka. To je placebo. We are the champions, my friend. We keep on fighting to the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions. Of the world. Pojďme nějakou goldovou bedničku. Neviděl jsem žádnou ještě. Nevím jak vy. Tungrat belt.
No, vidíš. Takže správný song. A teď tu bedničku skoldáme. Jo, že bych z ní vytáhl pět těch nejmenších těch, jo? Ne, ne, bys vytáhl Millardu. Když bude končit event, tak možná bude skončit i Black Spirit Adventure, že? Že bych to odklikal. Dvě stě hození kostek. Já jsem házel kostkama, no. Dneska. Kolik mám těch bedínek ještě? 1900, ty vole. Kde jsou? To je rip. Počkej, ještě já budu streamovat to. To jsem nachytal rip, ty vole. Kde jsou ty bedínky, vidíš to? Tady je to někde, počkej, tady jsou. Tam nějaký to vyhledávání někde. Já snad zapnu ten autoklikr. Autofucker. Ten, kdo stojí vedle tebe, musí mít fakt radost. Však se to vylidnilo tady trošku. Avril je asi avk, co? Že bych mu snad šel do toho křičet. Tak jsem to chtěla říct, no píš k Avrilovi, tyjo. To tam řvá. Girlfriend and he hates that bitch. He tells me every day. Flashbang vždycky vyletí z ruky. Nebijou už. Jo, to bylo elixíru teď v řadě. Tungrad belt druhý, tak máme jeden klik aspoň. A to chce na to duo aspoň. Počkej, ještě máš 1600 bedenů a to bude ještě další voj, možná další. Ještě budu muset jít prodat ty ryby pak, až do rybařím tady z bedínek. Pak skválně dám všechny peníze do warehouse, abych věděl, kolik přesně jsem vytáhl čistě prachu. Rozrušilo a i to házení kostkama, jo teda. Ne, ho resetuj, bych řekl. Já si myslím, že ho resetuj. Ty jo, jsem docela mě láká koupit ty skiny, ty vole, ve Valorant. Dáme, vole, jo? Když jsem viděl ty finishery. Jo, když dáš někomu headshot, tak tam vyletí bang, když ho zabiješ, že jo? Tak mu nad hlavou nebo z hlavy vyletí prostě bang. Ano. Za klub bych musel jít prodat bedničky, teda ty rybičky. Jo, jo. Ještě pak můžu enchantit to, mám tam jeden manos, obleček. No na enchanti to je vejst. Jo, nemáš náhodou tyhle, ty scorch fragmenty?
Veme. Nějaký jo, no. Takže manosy šly strašně nahoru. Už jsou 230 mm-hmm. milionů. Jako progresuje gír. Já zase zavolňoval, nezdávat vedničky. To nás pěkně vyjebe, no. Zas Oasis pryč. Už začne nový event. Myslím, že tam dají nějaké armor. Ne, ne pro všechny, ale... Ne pro všechny, ale pro nějaký. Maximum inventory slotu je kolik? 199? Ne, myslím, že jo, no. Já byl odešel, ty vole. Jsi zvyhnala Avrila. Už je zpátky. Já taky budu muset teďka k Vendorovi. Ještě jedna rybádu. Tak. Jo, ty peníze hodím do toho. Nehodil jsi ty prachy. Hodil. Jo. Dvě stamíčů. 385. A jdem tam zase Avrilovi hrvát. Už zase neprocesuje troll. Asi potřebuje povzbudit. Takový pracháč, no Venetore, jakoby. To je takový placebo pracháč, víš?
Prodaný brambory. Prodaná kukurice, paráda. Co ještě je prodaný? A co ta náušnice je koupená? Už ne. Někdo mě přehodil. Já to nebyl. Už tam zase džouchá to máslo. Tak mu jdem jásat. Počkáš ti zvednou elektřinu, když to máš zapnuté přes noc. Hele, mě zatím na elektrice a na plynu každý rok vraceli. Přestože jsme čekali, že budem doplácet. Jako otčím čekal, že budem doplácet, když mám furt něco zaplýho tady. A zatím nám každý rok vraceli docela dost peněz. Super, že já s tím maču sama, to si schováš, nebo? Jo. To mám odložený v hejdlu. Ale to k ničemu, že? To je tak na vyhození do koše. Nebo tady ty jdou prodat? Tady jo, tady ty jdou prodat, tak to prodám. Protože oni stejně už asi potom platit nebudou, je to Oasis, víš jak. No, to prodám. Kdyby šli použít dál než jenom do 29, tak by to bylo dobrý, ale takhle jsou úplně k ničemu. Dalšího Gering 2. Mám nový brnění v FFL-ku hory. Takový černý. Kolik tam máš ještě truhliček? 1170. Jsme lehce za půlkou. Já si myslím, že kdybys prodala ty memoryčka, co máš z tady z těch Oasisek, to co máš tam si nechal, tak vyděláš na tom. No asi bych mohl, no. Zkusíme dát to, toho Dead Goda na duo. Nebo na tri, hm? Na prýčku máš, ne? Na tri. Jo, na tri. To by tě Avril vykuchal, ty vole. No ale já bych měl tri Dead Goda. Avril má duo. No já bych měl tři. Ale Dead Goda nemá. Jaký makro, to jenom dáš všechny rybařit a ono to rybaří samo. Workery nastavíš jednou a pak tady dáš jenom recover all a repeat all a oni se zase rozejdou, když je nakrmíš. Když teda mají co dělat. Já mám všechny dané na nody, že něco těžej, tak tam mají furt co dělat, nepotřebujou k tomu nic. To rybaření hodí tak 20, 24 milionů možná za noc. Plus mezi tím vyrostou políčka, že jo, to je další kolem 20, tak to je 40 milionů za noc, plus ti workři, no ty nevím kolik dávají peněz.
Něco málo určitě. Eye of the Ruins. Tam, že vyjdou nějaký duet, jo. Vůbec bych se nezlobil. Já jsem dneska hodila 3 trička, teda 4 trička, nebo 5, 5, 4, 4 nebo 5 triček Lunáru a klikala jsem to na TED. No a nevyšlo nic. Takže co jsi včera vydělala, tak ještě jsi dneska doplácela. Ne, jenom 2 miliardy jsem na tom projela. Nebo jenom. 2,5. A mám muskaný, že jo, koupený penkový, tak jako furt jsem na tom vydělala brutálně. Tak to jo. Jsou nějaké novinky. CPčka, cpeš do tradingu, jak? To jo, na trading se to dělá tak, že to vždycky propojíš, jenom když potřebuješ bět vyměnit ty bedny, jinak to propojený být nemusí, že jo. Připravuješ bedny, tak může mezi tím být i CPčka jinde. Pokud jich teda nemáš bambilion. My name is Taka Taka Slim Shady. Hi, my name is Ha. My name is Ha. My name is Taka Taka Slim Shady. No, už jenom 730 necelých. Jenom. Jsem docela rád, že jsem v průběhu toho eventu ty bedny občas pootvíral. Stát tady teď s dalšíma 10 000 bednama by se mi fakt nechtělo. Už teď mě bolí ruka. Expid loď, Verdant Blackstone. Jo, jako enchantit nějaký to vybavení na loď, jo.
Mám na karaku jenom plus devítkovej zelený gir. Vidíš to už jenom 500 pade. Si tak říkám, že jsme teďka už dlouho neobjížděli ty Okvila daily. Já občas objíždím. Sám? Aha. Nebo bereš lidi nějaký sebou? Sám. Tam mám loď, ale dělám jenom ty dva. Zabít ty no, tak jenom, Black Rasta, že jo? To stačí, no. Ty malí jsou prerekvizit na toho Black Rasta a pak toho Black Rasta. Víc toho potřeba není. Miloko potřebuje na farmy týry, no. To je ten Black Rast. Začnu za sebe vozit lidi na Okvila daily, vole, tady. Kluci, ty vole, ty, vy si dáte romantiku, joj. Na lodi. Jo. Otevřu kapitánskou kajutu, víš jak to je. No jasný, chudera tvoja, ty jo. Žádný goldbox jsem neviděl furt. Neboj se, ta hra to má dobře spočítaný, aby nikomu nemusela dát nic navíc. Hlavně ne mě. Neboj, ono to tam padne. I tak asi bude mít hodně cronstonu. Podle mě. Zatím jich mám 253. A memoríček 600 skoro. Abych mohl prodat všechny ten enchantovací materiál, co mám a nakoupit, že jo, ale... Tak bych neměl žádný enchantovací materiál. Ty moc neenchantíš, takže... Který asi... stejně nikdy nepoužiju, ne asi. No, budu enchantit Dead God helmu, že jo? Blackstone si musíš nechat, ty potřebuješ na kaprasy, že? Hardy potřebuješ na Dead God, shardy potřebuješ taky. Na Black Staru. Jo, koupil, no.
Event Gold Bar Box první. Tak pak ho otevři, jsou zvědavá, kolik tam běžně penízku potom. To ti řeknu už teď. Mě stal 62 miliard, myslím, ten Dead God. A teď je za 40. Aha. Na pry. A byl za 35. No ale vem si, já vůbec nechodím grindit. Docházím jenom na noudvory a dělám farming a AFK fishing. A stejně prostě jsem schopný sem tam vytáhnout z aukce peníze. Teďka naposledy jsem vytáhl z aukce 27 miliard. A to ani nehraju tu hru. Jenom takhle z těch eventových bedinek a tak. Však ti skončí. Objedeš ty Rift bosse, že jo? Seš full? Další rybičky na prodej. Jo, on udělá miliardu jenom na rybách, ne ty vole. Tak jsem říkal, že nejbařím ryby z bedinek tady. Ej, nevím, co děláš špatně. Jako představ si, kdybych ještě chodil grindit, kolik bych měl prachu. Já jenom grindím totiž, víš. Ale Venetor píše, víš. Jako kdybych, představ si, kdybych ještě chodil grindit a udělal třeba 400 milionů, 500 milionů za hodinu. A to jsem jako ještě z levnýho kraje. Jo. Jo, ještě Imperial Cooking teda no, sem tam vyměním. To taky nějakou tu miliardu hodilo. 8 miliard stálo to rozjet, ale zaplatilo se to docela rychle no. No, taky bych to měl dodělat. Na to guru. No a teďka jsem pootvíral eventový bedínky. Jo, ale ty máš 300 milionů za ty bedny zatím. 3/4 miliardy jenom to, jenom z ryb hory. Fakt jo? Mhm. A teď půjdu enchantit. Tak jsem nějakýho crescenta nevytáhnul. Budu enchantit na jiným charu. Nějakým, kde jsou fails taky. Ještě
klikat? Budu klikat, no tak co tady s tím, to zabírá akorát jo, váhu ve warehouse. Jo, ti to dalo, ta brna. To ještě musím otevřít. 700 memoríček, 300 kronů. 360 black gem fragmentů. Bambilion felstaků. Kolik ti dali ty eventové bedničky? Ještě nevím, 330 hardů, 300 shardů. Sharpů. Dvě eventové bedinky jsem vytáhl. No, dle očekávání. Náhodou ty dvě eventové bedníky to bylo. Zakoužilo se ti už něco? Co? No 200 milionů jsem vytáhl z těch dvou bedinek. No já jsem slyšel takový cink, víš, tak jestli se ti něco koupilo. Nevím. U tebe nebo u mě? Nevím. Nic se mi nekoupilo.